Přátelé, zdravím vás u druhého dílu ze Subnautiky a dneska začnu trošku jinak, takže veselé Vánoce, doufám, že budete mít hodně dárečku pod stromečkem a dnešní den si užijete přesně tak, jak na to čekáte. To, co si představujete, že se vám splní a budete mít nádherný den, na který budete dlouho a dlouho vzpomínat. Já bych chtěl na začátku tohoto videa poděkovat několika lidem, protože si myslím, že zrovna dnešní den je přesně k tomu, aby člověk mohl takovéhle věci udělat. A chtěl bych poděkovat hlavně na prvním místě vám, mým fanouškům, protože sledujete moje videa, komentujete, dáváte lajky, dislajky a já si toho moc vážím, moc vám děkuji a doufám, že to bude fungovat dál a že se budu já zlepšovat a komunikace mezi námi se bude zlepšovat a bude všechno fajn. Dále bych chtěl poděkovat Janzovi za neskutečnou pomoc a za to, že jako let's player, který už má trošku větší úspěch nebo hodně větší úspěch a má hodně odběratelů a zjistil, že točíme stejnou hru, takže jsem pro něj vlastně konkurence, tak mě oslovil a přijal mě k sobě, pomáhá mi a myslím si, že se z nás stali přátelé a taktéž i Spike, takže se Spikem taky vlastně Spike, já a Janza natáčíme videa. Trávíme docela hodně času, kdy děláme blbosti, kecáme a je to fajn a já klukům moc děkuji a doufám, že budeme přátelé i nadále. Věřím tomu, že ano a díky Joši. Samozřejmě děkuji i všem ostatním, které jsem poznal. Nebudu je jmenovat, protože bych na někoho určitě zapomněl. Ale oni ví, kteří to jsou, jsou to vlastně, když, dobře, tak budu jmenovat, Maver, Tom, Krtina, Aras, Zdester, na to nemůžu zapomenout, výborný člověk, prostě kluci všechny, který jsem potkal vlastně v našem tribu Farku a taky Lucku, která vlastně s náma bývá často na Discordu a bavíme se. Fakt díky lidi, super, díky moc a doufám, že zůstaneme přáteli i další rok do dalších Vánoc. A to už je všechno, nebudu dál děkovat samozřejmě, už to nebudeme přehánět a jdeme něco vyrobit. Takže já vám děkuji lidi, nebudu děkovat, už zase děkuji, takže děkuji lidi za ty vaše komentáře a za tu pozitivní energii, kterou jste nalili k prvnímu dílu Subnautiky. Takže hnedka se vrneme do druhého dílu a podíváme se, co teda já můžu vyrobit. A přemýšlel jsem nad tím, co vlastně budeme potřebovat a i díky komentářům samozřejmě první, co zkusíme, tak tady tu lepší láhev. Protože ta by nám měla zvýšit na 75, tady dole vidíte kyslík. Potom další, co si zkusíme vyrobit, to jsou ploutve, aby jsme plavali rychleji. Tak, super. A teďka ještě něco. Máme ploutve, máme lahev, lékárničku, hasicí přístroj, tohle asi zatím nepotřebujeme na nic. Tady bychom potřebovali baterku, tady tu svítilnu, takže jednu baterii a sklo. Aha, já nemám sklo. Baterii si myslím, že můžeme ještě vyrobit. Ať máme do zásoby tady jednu. Ale sklo jsem tady nikde nenašel, že bychom mohli vyrábět sklo. Dezinfekci, kousek korálové roury. Aha. Vidíte to. Dobře. Podívám se nahoru, je tam den.
Tak já věci, co asi nepotřebuju, bych vyházel sem. To je vzorek plochého korálu, světlice, nějaký jídlo. Já si to jedno jídlo vezmu s sebou. Tohle přehážu asi, ať to u sebe nevozím. Tak. Dá se to nějak třeba přehazovat? Jo, pravý tlačítko. Dobře. Tak jo, ať máme dost místa totiž. Tady máme upečenou rybu, vodu filtrovanou, no, musím se napít, takže já si dám tady tuhle vodu sem a musím nachytat nějaký měchýřovce. Nějaký jídlo, tady to vejce pryč, titán, křemen. Tady mám ještě měchýřovce, vyrobíme ještě vodu. Takže jo, konzumace. A ještě jednou. A sníme i tady toho čumíka. Dobře. Tak, fabrikátor, jídlo, vodu, a ještě uděláme jednu filtrovanou vodu. A já myslím, že ji hnedka můžeme vypít potom. Co tady mám? Vybavení. Velká kyslíková, sklo, titán. Tak nevím, kde mám vzít to sklo, tak zkusíme se podívat. Já teda ještě jednou si dáme tady a vypijeme tady tuhle vodu. Aha, podívám se, tady mám vlastně použitou tu láhev a ploutve. Tak, jdeme do vody hnedka. Budeme asi hlavně, já bych řekl, skenovat hodně. Počkej, ty jsi mě uplavala. Já jsem si vzal opravátor, že jo? Tak, to bych teda neopravil. Tak pojď. Tak máme, aby jsme měli všechno skenované, co tady? Tak, protože já bych chtěl potom si to všechno přečíst, vlastně tam jsou zajímavé informace k tomu, jak jsme na tom s vodou, se vzduchem. Tebe už jsem skenoval, nebo ne? Ocem, rybo. Tak, tebe už jsem asi skenoval. Tak bych tě mohl chytnout, ne? Máme ju, výborně. Ať si můžeme pak udělat nějaké jídlo. Tebe jsem ještě neskenoval. Pojď, máme ještě. Aha, tak jsem tě vzal, mi z toho skenoval. Nevadí. Tak, tě skenujeme, pojď. Gariba, hop. Máme tě, uděláme si trošku jídla. Aha, co to je, vějíř? Užitkový. Dobře, 9 sekund. Tak, máme tady. Ten nějak asi nevezmeme, ale mohli bychom zkusit třeba nožem, že jo? Tak, něco jsme udělali s tím. Tak uvidíme. Tady vezmeme ty houby. Ať máme nějaký. A tohle je ta roura. Je to tak. Korálová roura. A ano. Takže my si můžeme udělat potom tady vajíčko. Já si zatím brát nebudu ty vajíčka. Jakou rybu jsme ještě neskenovali? Tak tohle máme. Takže já bych, ale potřeboval bych najít to sklo. Dobře, zase kyslík. Tak tebe už jsme skenovali. Jo, tady potřebuji, pocem, tebe potřebuju. Pocem, hop, hop. Potřebuji na vodu, že jo. Tak, radši se pojáme. Byl ale divný zvuk. Já bych potřeboval, kde jsem viděl ty chaluhy. Tam bylo něco velkého.
Já bych se podíval, co to je. Počkej, vezmeme tohle. Oskenujeme ho. Takový šrot. Ještě máme dost kyslíku. Gaspot. Tak a máme ho. Vypouští nějaký kuličky. O, to nebude bezpečný. Tak ho asi radši lovit nebudem. Když možná by byl dobrý. Ne, rychle. Uj, ale jsem omdlel pod vodou. To by nebylo moc příjemného. Tak se můžeme skenovat. Všechno jdeme skenovat. Ale ty jsi pěkná ryba, pojď sem. Aha, tam je ten... Jo, nosí šrot tady. Au. Kolik nám vzal? No nic moc. Ale já chci oskenovat. Musím být blízko u něj. To trvá docela. Pojď sem, kámo. Máme ho oskenovanýho, ale je nebezpečný. Kousl do nás. Tak, halu už máme teda asi. Dobře, musíme nahoru. 5 vteřin, výborně. Tady jsou nějaký kontejnery, já myslím, ale že ty už jsme brali. Usekněte chaluhu nožem. Kousek chaluhy. A máme nějaký nový plánek. Tak, je tam něco? Nic tam není. Já myslím, že tady už jsme totiž byli. Ne! Co to bylo? Fuj! Ale já jsem fakt hodnej. Mě nemusí žít. Ops. Fuj, já jdu hodně radši pryč. Tak asi prolezem tady ty jeskyně, protože potřebujeme zase nějaký ten materiál, že jo? Já jsem tam chtěl ještě oskenovat tu jednu rybu. Och, třeba upotkáme ještě jinde. Tak jdeme, zkusíme to tady všechno prohledávat, tak pomalinku, aby tady nebyla zase ta vybuchující ryba. Tu bych chtěl taky oskenovat. Hop, máme křemen. Tady jsou ty šutříky. Tak, paráda. Co jsme vzali? Tak, ještě máme 20 vteřin. Tak to... Tady. Pojď sem. A nestihli jsme to, sakryš. Dobře, už to máme, tady vezmeme síru, nemáme tam síru. Tak, nadýchneme se. A jdeme zpátky dolů. Škoda, tohle jsem chtěl oskenovat. Kolik máme života? No ještě jo, to by už jsme skenovali. Tak jdeme hledat nějaký výčnělky. Tady ty kameny. Co tady? Nic. A začíná se stmívat. Tady se můžeme nadechnout. Seconds.
Jo, už to máme. Utekla nám bublina. Op. Výborně. A sem to bych chci. Tak, tady máme křemen. Tady máme křemen. Pojď. Tady máme křemen. Tady už nevidím nic. Kovový šrot. Zatím nepotřebujeme, z toho máme vlastně, vyrábíme ten titán. Dobře, už jdu nahoru. Já jsem teď totiž něco viděl. Já bych potřeboval to sklo? Jo, tady máme ty šutráky další. Zlato, stříbro, no super. To se mi líbí. To určitě bude potřeba. Bojí jsem se těhle klerybo. Co dál tady budeme mít? Budeme se nadýchnout. Projdeme tady tou úžlabinou. Tady, tady je zase šutřík. Hop. Tak něco jsme pobrali. Tak tady jsme nebyli, protože jsou tady krystaly. Ukáž. Mně se to líbí tady to, ta hra se mi fakticky líbí a líbí se mi, jak zapadá to slunce, jak se mění ta teplota barev, prostě to je úžasný. Tak. No, tady se asi nadýchnem prvně. A začíná být tma, já tam nic nevidím, no. Tak já se takhle pomalu vrátím do toho. Do modulu, i když mám tu světlici. Pojď. Můžem tě sníst? Asi ne. Tak tady ještě nějakou rybu chytneme, tady tu malou. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Hop. Jednu máme. Dobře, tebe máme. Můžem chytat po tmě, ne? Hop. Tebe máme. Tebe nechytneme. Chytneme. Tak, něco jsme pochytali. Ještě jednoho. No, výborně. Tak jdeme do spa. Op. Tak, když plaveš takhle kolem mě. Tak se vrátíme do modulu a podíváme se, co jsme schopni teďka novýho udělat. Měli bychom tady mít... A, už máme lékárničku novou. Počkej. Já mám plný inventář, jasně. Tak, co jsem schopný vyrobit? Já bych potřeboval sklo, mazivo, dezinfekce, ani sůl nemám. Sklo! No paráda, takže první, co uděláme tady hnedka, na to nezapomenu. Potřebujeme velká kyslíková, taky sklo potřebujeme. Ale potřebujeme tu baterii. Tady, svítilnu. Tak, paráda. A tady třeba, teda to sklo. Co tady? Síťovina. Sklo. Ještě můžeme. Skřemene, výborně. Sklo. A... Tady máme tu velkou láhev. 4x titán
a standardní kyslíkovou láhev. To bychom měli mít vlastně a my potřebujeme ten titán. Dobře. Uděláme si pečenou garibu. Ještě jednu. A pečeného bumeranga. Ještě jednoho. Pořádně se dojíme a uděláme si tady vodu. Jasný, co myslíš, že dělám, kámo? A teďka. Najíme se. Najíme se a dáme si to doplná skoro. Dáme si nějakou vodu. Jo, to jsem si říkal, že kdybych náhodou byl nemocný. Svítilno. Takže to si dáme tady na čtyřku. Zhnilý kousek chaluhy, to ani teď nevím, co z toho je možné vyrobit. Titán potřebujeme. No, tohle vždycky nechci, ale zapomenu, že je to tabulátorem. Tak, vezmeme si titán. Kolik ho tady máme? 1, 2, 3, 4. Máme tady titán. A měli bychom teda vyrobit... Počkat, ještě... tady tu lahev. A měli bychom podle všeho vyrobit velkou. No paráda. A máme? 135 kyslíků, tak vydržíme už delší dobu, to je super. A co to máme lepší? To jsou, myslím, nejsou lepší ploutve, tam lékárnička, hasící přístroj, potrubí a čerpadlo, to kdybychom neměli kyslík, že jo? To asi až budeme stavit základnu. Skener, opravátor, nůž, navigátor. Nevím, vzduchový měchýř. Konstruktor, tak to asi ještě chviličku počkáme s konstruktorem. Tady máme nějaké jídlo a pití teda a tady nakladané jídlo. Sůl, můžeme vyrobit sůl. Mazivo, dezinfekce, sklo, guma, titán, síťovina. Měď, baterie, blablabla. Sůl nemůžeme vyrobit. Tak, teď už si vezmeme tu lékárničku. A co tu máme? Krysta, křemen necháme si do zásoby. Vyrobím si tady dvě vodu, tady mám případně na jídlo ještě něco. Kousek korálové roury. A co z toho, tady tohle? Ještě se podívám. Počkej, dá se to nějak... Ne, já jsem to snědl. Dobře, nové plánky. Jo, to je ta síťovina z toho. Ale nevím, jestli ji na něco potřebujeme. Dezinfekce. Tak. Regulátor ze síťoviny. Šetří kyslík při potápění do velkých hloubek. Aha, tak ten si vyrobíme. Takže potřebujeme síťovinu. Šup, šup, tady. A potřebujeme dvě. Kdybych jednu nesnět. Dobře. Opla, tady ty rudy tady necháme. Já myslím, že tohle... Semínko. Aha, to je nějaký semínko. A já mám uložený prostor plný. No dobře. Počkej, tohle s ním. Vezmu si k sobě vodu. A co ještě nepotřebujeme? Tady máme dvě vejce a ty asi musíme identifikovat někde. Tak vejce vyhodím. A dám sem, ať tady mám aspoň v záloze jedno semínko, i když asi to je k ničemu.
Dobře, hodíme to takhle. A budeme se potopit. Vezmu si teda ještě tu. Jo, lékárničku jsem si vzal. Jídlo pití zatím nám musí stačit. Tak. Jdeme. Co jsem chtěl? Chaluhy. Já potřebuji ty chaluhy. Tady je zase ta. Já si nepamatuju, jak se jmenuje. Tady jsou, takže musíme vzít nožík. A když najdeme vajíčko, tak ho musíme oskenovat. Jo, tady je, já jsem se chtěl podívat, jestli je pro nás nějakým přínosem. Hop. Já radši vezmu teda 4, dobře. Oh. A potřeboval bych vyrobit nějakou rozšíření té skřínky. Jo, já bych hlavně oskenovat sebe. Podíváme se, jestli jsme zdraví. Normální. Já bych neměl totiž plavat k té lodi. Tam je vlastně ta radiace. Vajíčko. A nějaký nový ryby. To mi chci? Do sbírky? Aha. Počkej, můžu... O, výborně, můžu ho zabít? Fuj! Z něho jde nějaký sajrajt. Dobře, odskenujeme si vajíčko jenom. On nejde oskenovat? Něco sežral. Naštěstí ne mě, takže mi to nevadí. Takhle ať si sežere, co bude chtít. Tak. Hop. Tady máme shooter. To už jsme ho skenovali, takže to nemusíme. Shooter vápencový jsme. Pojď sem. Kamínku. Tak, paráda. Olovo. Některé ty zvuky nejsou moc příjemný teda. Tak tady máme další šutráky, no super. Zlato. Olovo. Titán. Tak tady na druhé straně. No já bych si měl ten nadýchnout. A valit od něj pryč, jo. Tak jdem pod vodu. Tady je nějak moc těch. Ale je tady krabice. Tady taky dole. Jdem to zkontrolovat, třeba nám tam... Třeba tam najdeme něco... Aha, je tam něco? Super. Tak to zkontrolujeme tady. Já bych měl zase chytat ty ryby, ryby, pojď sem. Já budu potřebovat něco jíst. Jo, tady nic. Fragment mobilní loděnice. Jo, tebe nechytnu. Co je tohle? To nemůžeme oskonovat. Aha, co to bylo? Pojď sem. Tady. Co tady? Jo, to je zase vejce. A já vejce nechci, protože sníst ho nemůžu. Nebo můžu? To jsem vlastně neskoušel ani. Pojď sem. Hop, ne. Tak pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Tak máme garibu. No. Fuj. Zvuk. Jo, naštěstí. Šel po nějaké rybě. Tak, tady máme. Tak tady si můžeme vyzkoušet svítilnu. Dobře, 30.
Předtím jsme měli 30, 60 a vydrželi jsme dlouho. Tak svítilnu zasneme. Nadýchneme se. Tak tady něco máme. Sůl. Potřebujeme sůl. Já bych potřeboval hledat asi jiné věci, nejenom tady ty. Tak, ten nosí šrot tady, ukáž. Hop, olovo, olovo, plný inventář. Au. Tak musíme domů. Už nenachytáme ani žádnou rybu. Tady je další sůl a já ho nemůžu vzít. Počkat. Co bychom mohli vyhodit? Co můžeme postrádat? Tohle. Já jsem říkal, že vyhodím tohle, že jo? Vyhodím to? Co jsem chtěl ještě vyhodit? Tohle mám, tohle vyhodíme. Tady to asi můžeme vyhodit, si myslím. A máme dvě místečka, takže můžeme vzít sůl. Počkej, do nás neutoč. To vůbec není sranda, kámo. Já si tady potřebuji vzít titán. Tak, plaveme k lodi. Tady zkontrolujeme ještě, co je tady. Op, no tak. Projdeme rourou. Tak, lodi je kousek, ale jsou tady zase nějaký ty trosky, tak to rychle prozkoumáme. To nic, to nemůžeme. Tady něco tam je? Podmořský kluzák. To zní dobře. Tady nic. Já už nic nezbírám, já už jdu jenom k lodi. Jenom sbírám tady ty kousky, ukáž. Podmořský kluzák. Tak. Já myslím, že přesně teďka víme, co si budeme vyrábět v příštím díle. Takže jo, přátelé, já myslím, že ne pro dnešek to bude vše, protože ještě tady vezmeme tohle, co tady je. Aha, titán. Tak snad to tady potom najdeme, když máme plný inventář, ale nevadí. Pro příští díl máme jasnou náplň, vyrobíme podmořský kluzák. A já bych se teda s vámi tady už rozloučil s tím, že se uvidíme v příštím díle a to bude po Vánocích a vy budete mít dárečky a budete mít všichni úsměv na tváři a na to se samozřejmě všichni těšíme, protože budeme mít i plná bříška a bude nám všem fajn. Pokud vás nějaký dárek naštve, tak se nezlobte, někdy se prostě vybere špatný dárek, ale určitě dostanete víc těch krásných. Tak jo? Mějte se moc hezky a uvidíme se u dalšího dílu. Tak zatím. Ahoj.